To. Jak už nemačkej. Už jako rap. Prosím tě. Nic nemačkej, jenom to chytni tady takhle to chytni. Ať to nespadne, káš. Kudo, aspoň se nepohybuj, vola. Jo, piči. Vai te coitada. Moleque. Ei. To nalepíš, vole. Chyba v Matrixu. Náš počet dlouhý než kandidátem na mezinárodní účastníky. Ve snížení číslo 1. Dělej. Uznávám číslo 2, ale Ty káča paří, ty vole. Nepařím, už jsem to dopazal, jsem moc kam to nedal. Koukal, kdy je to dají tím, Ne. Děláš, ty vole.